ze třídy 4D je Marek Carbo, který si přál, abychom v jeho medailonu zmínili, že nejradši na světě má svoji maminku. Následuje Aneška Kudelová, studentka, která si zpětně z testu nikdy nic nedělá. Pokaždé má snahu to znát a napravit. Když potřebujete pomoc, tak vás nikdy nenechá ve štychu. Se srdcem na dobré místě, když také platí včetní, tichá voda dřevý melen. Aneška vás ničím nezastraší, nebudete mi mluvit, nahlas ani křičet. Prostě dobrá spolužačka Aneška.
Jakub Vejmelka. Když víš, co v životě
předposledním letošním maturantem je Lukáš Vrána. Když se řekne Lukáš, tak si mnoho lidí představí člověka, kusí a nebo jiný. Jedno z toho totiž určitě dělá. Jeho oblíbené předměty jsou teď komentáři maturitů, kdy se mohl chodit na učitelů. Je to chlapec s hladným srdcem a žaludkem. Jestli na to budu mít vůbec sílu. Byl to silný kolektiv, namíchaný kolektiv, ale myslím si, že jsme to zvládli úspěšně. Jo. Já jsem na maturity pyšný a doufám, že i oni na to ne. Tak, vážení, to je ode mě všechno. A nyní bychom rádi předali slovo naší paní ředitelce. Tak já bych jenom chtěla říct, že tenhle ten vstup vlastně není moc plánovaný, protože tak jako se minulé roky, dá se říct, pevně držela přípravu maturitního plesu v rukou, tak letos mi to čas nedovolil a celý ples připravoval realizační tým. Takže ten scénář, tenhle ten můj vstup není, ale já bych přece jenom malou vstupku chtěla udělat. A co chci vlastně říct? Tuto třídu jsem měla v primě, v sekundě, možná i v terci na občanku, učila jsem je, co je to rodina, jaké máme památky, UNESCO, proč je dobré nezadlužený, jaké máme příbuzenské vztahy a podobně. No a pak jsem je nějaký čas neviděla, jenom jsme se potkávali na chodbě, no a v loni jsem je opět potkávala každý týden, protože jsem je měla na hodiny leadershipu. No a já bych se tady u toho leadershipu chvilinku chtěla zastavit, protože si myslím, že to je předmět, který studenty maximálně připravuje do toho tvrdého života, který před sebou teď mají. Takže já bych se teď chtěla zeptat některých z nich, jestli si taky něco pamatují, tak jako byl tady na začátku kvíz pro nás, tak já teďka položím pár otázek některým studentům, tak schválně, jestli si něco z toho předmětu budou pamatovat. Tak Juraj, zkuste mi charakterizovat lídra. Lídr je osoba, která motivuje ostatní, posouvá jich do svých maxim a ukazuje, co všechno můžu jako skupina dosáhnout. Výborně, já si myslím, že to zaslouží potlesk. Děkuji Jurajovi.
Kačky, Mártové, Kačko, pojďte ke mně. Vzpomenete si ještě, kolik úrovní, kolika úrovněmi si vlastně správný lídr má projít? Úrovní lídr všechno je samozřejmě 5, přičemž ta první je možná jenom, že dostane místo, ale postupně se dopracovává na mentálně vyšší úroveň, dokáže lépe pracovat s lidmi, až se nakonec vypracuje na pátou úroveň. Skvělý, Kačko, děkuji moc, to tak určitě zaslouží potles. No a poslední otázku položím třeba Anežce, která dává klopí oči, evidentně nechce, abych se jí zeptala. Anežko, pojďte ke mně a zkuste mi říct, jestli si pamatujete alespoň jeden zákon leadershipu. Tak myslím, že jeden z těch nejdůležitějších zákonů bude zákon čistý, protože každý lídr by měl mít úctu nejen k sobě, ale i ke svým zaměstnancům. Moje srdce plesá, protože jak jsem řekla, studenti na tohle určitě nebyli připraveni a myslím si, že odpověděli skvěle. To mě samozřejmě velmi, velmi těší. No a já jsem měla ještě připravenou takový malý úryvek, který jsem tady chtěla přečíst, ale protože to světlo tady mi to nedovoluje, tak tuhle vstupku vynechám. Teď jsem teda nějaký vzkaz studentům chtěla říct. Ale předám studentům dár, který je vlastně takový všeobjímající, který vlastně všechno to, o čem jsme se v tom leadershipu učili, obsahuje. Tím dárkem je vlastně obyčejná knížka. Je to knížka, ale která obsahuje radost, smutek, pokoru, úspěch, strach, nejistotu, ale i třeba povůdcovství. Takže dovolte mi, abych maturantům popřála, aby tohle všechno jejich život budoucí obsahoval, protože bez toho smutku není radosti a bez těch pádů nejsou potom úspěchy. Takže, milí maturanti, ať zažijete ten život velmi pestrý, ať zažijete vše, co by měl obsahovat a doufám, že knížku, kterou vám teď dám, vás bude inspirovat. Dáme mu šerpu.
dáme velkou žízeň, takže se všichni napijeme, kupneme si a všem na zdraví. Ale teď jsem krásně dělám tutaj.